Obereme ho nějaký body. No tak po první třetině to vypadalo, že se nic neděje a v klidu. Tak pak to bylo hodně drsný. Tohle je úplně poslední moje sezóna. Tohle je poslední video. Letošní sezóna končí, hrajeme poslední dva zápasy. Hrajeme o to, aby jsme byli na třetím místě. My samozřejmě poctivci s Vikošem jsme na místě. A dneska s ním hraju v lajně, takže se těším. Dokonce mám v útoku Maru Havla, velký silnej, tak jsem moc zvědavý, co to udělá. Florbal loď je docela zajímavý. V každém případě dneska to bude takový, řekl bych, docela emoční, protože prostě hrajeme o bednu, budeme se všichni snažit. Půlka týmu nějaká nemocná, naražená, trošku porozbíjená a prostě musíme hrát, no. Tady na téhle hale už jsem natáčel moji sezónu. Vzpomínáte si, možná byl to jeden z prvních dílů. Vyhráli jsme tady oba dva zápasy tehdy, před těma pár rokama, tak doufám, že se nám to podaří i dneska a něco tady předvedem. Povrch jsou parkety, to je vždycky klouzací věc, na tom musím být opatrný, hlavně kvůli svým kolenům. Tak uvidíme, co z toho bude. Ale já jsem vždycky připraven, to je skvělý. Já jsem ještě ani nezačal a už mám podepisat florbalku. Tak jo, tak jdem na to. Jsem? Takže černo. Jak se jmenuješ? Marek Zika. Marek Zika, čau Maro, dík, že mi pomůže natáčet s borcem, a jak se jmenujete vy? Vojta Zika, to byl náš. Super, dík borci, jste skvělí, zachránili jste, bude video, je to jenom díky těmhle frajerům, dík moc. Hrajeme s posledním, jo, ale na tohle prostě nečuju, ať se myslí, prostě budeme se soustředit na sebe, to, co si teďka řekneme, tak to budeme dodržovat. Hrajeme tady pěkně pohodovou hudbu, to je fajn, takový uklidňující, uvolňující. Náš dead metalista a jde, ne, speed metalista. Borci, neženem to zbytečně do tří, do čtyř hráčů. Hoď to dozadu, rozehrajeme to, uběháme. Pojďme, borci. Jdeme na to. Tak jdeme na to. Čeká nás zápas s posledními Troubelicemi, kde jsme jasný favorit a chtěli bychom to ukázat. Jako první se však do zakončení dostává soupeř, naštěstí Jarda výborně připraven. I druhé zakončení pro nás celkem překvapivě má soupeř, naštěstí obrana společně s Jardou zvládá situaci výborně. Tady máme krásný gól, Bary si to sám rozehraje, mezi jich obráncema se to odráží, Bary se k tomu opět dostává 1-0. Troubelice však na sebe nenechají dlouho čekat, získají takhle parádní míček u mantinelu a jejich velmi šikovný hráč krásně zakončí a využije Jardovy nepozornosti. Nicméně do konce první třetiny je to taková nuda, že se tady vlastně nedá nic pořádně ukázat. Jsou tady nějaké pokusy, nic extra velkého a to je asi tak všechno. Po první třetině 1-1. Ten gól, který jsme dostali, byl škoda. Jarda to myslel dobře v té bráně. Chtěl mu tam skočit zebrat míček, Boris byl rychlejší, hodil mu to tam pěkně. Nevadí. My vepředu na začátku jeden gól, celkem lehkej, dobrý. Pak nám to sjíždí nepřesnosti. Hrajeme s posledním a mělo by tak vypadat, ale zatím ne. Tady se Fána sám svojí aktivitou dostane do dobrého zakončení, ale míjí branku a ani potom z dorážky se netrefí. A tohle je vážení jedna z těch lepších akcí, která nás čeká. Tady pár nějakých střel, nějakých pokusů, i soupeř se o něco snaží. My se dostaneme do jednoho zakončení skrz Vikoše, ten bohužel trefuje přímo brankáře. Zase další nějaký pokus něco udělat, Matý míjí branku. A druhá třetina se nám vlastně blíží ke konci, je to takový nějaký náš trvalý tlak, ale nejsme pořádně schopni si nahrát. Až tady potom přichází nepříjemné Vikošovo zranění, kdy to dostane ramenem přímo do žeber. To vypadalo fakt bledě. A druhá třetina končí touhle střelou z poloviny. Po druhé třetině stále 1-1, je to teda ale strašlivý. My prostě se soupeřima, kteří jsou jakoby pod náma v tabulce, hrajeme vždycky mizerně a tady se potvrzuje to pravidlo, je to špatně pro nás. Nicméně, my se musíme zvednout do třetí třetiny, dát tam tu energii, dát nějaký gól, 2-3 ideálně, trošku to uklidnit, mít míček na hokejkách a dohrát ten zápas vítězně, protože tenhle 3 body potřebujeme kvůli tomu třetímu fleku, tak už pro boha snad. Ve třetí třetině jsme začali mnohem víc napadat, začali jsme být mnohem agresivnější, protože jsme chtěli využít toho, že nebyli tak silní na míčku, jak jsme si nejdřív možná mysleli. Nicméně jsme pořád nebyli vlastně schopni vyrobit nic kloudného, nějaké střely z dálky, nechali jsme jim podstatně dost prostoru i aby oni mohli zaútočit, ale nebyli jsme schopni my udělat rozumnou florbalovou akci, která by končila nějakou nebezpečnou zajímavou střelou. Ke konci zápasu jsem se dostal od zakončení i já. Takhle jsem si pěkně naběhl k brance a z toho voleje jsem to tam napálil z první, ale bohužel přímo do brankáře. Soupeř na konci zápasu asi 10 vteřin dokonce mohl vyhrát, ale Jarda nás naštěstí podržel. Tímto se vám chci veřejně omluvit za to, že jsem se musel dívat na záběry z tohoto zápasu. Já doufám, že jsem to sestříhal na něco krátkého, protože na to se nedalo dívat. Bylo to strašný, bylo to hrozný, spousta nepřesností. Nic nám nevyšlo, pořád jsme na něco čekali.
Katastrofa, za nás úplně katastrofa. Prohráli jsme si to, jakože máme bod, ale ten otázka, jestli nám pomůže nebo ne na to třetí místo. Teď jsme si zavařili proti Šumperku, musíme něco předvíst a to bude teda velká zábava ještě. Tak jsme výborně pokecali s borcema o florbalu ze Šumperka, jsou talentovaní, skvělí, tak třeba vás někdy uvidíme v nároďáku. Těšíme se. Čau. Čau. My jsme se s Marky.cz vsadili, že oni si myslí, že tenhle dres můj brankářský nejde roztrhnout. Já si myslím, že Zmáro to zvládne. Takže teďka máme challenge udělat všechno pro to, ať ten dres roztrhneme. Když ho roztrhneme, tak nemám už tak v čem hrát, tak uvidíme. Tak Maro, jak to chceš chytnout, jak to uděláme? Musíme jakoby nasimulovat hru, někdo tě drsně drží ta dres, jo? Tak takhle, tak pojď, tak jdeme, pojď za mě. To fakt nejde. Tak pojď, jdeme. Jsem překvapený, takže teda Marky vítězí a já vám všem doporučuji si koupit u nich dresy pro svůj tým, protože to prostě fakt nejde zničit. Máme tady hlasování, že to chce zkusit vyzlídit, tak jo, tak zkusíme. Máš tady Matyho, no, tak to nevím, ono proti Márovi tam není pak největší chorba. No, zkus. Jenom se to vytahalo, jasně. Jenom se to vytahalo, ale nedostrhlo se to. Obereme o nějaký body, ať dneska s tím odjíždíme, jasně pohár bude mít, ale aj prostě s pocitem dobrýho výsledku. Jo. Myslím, že na to máme, jsme tu v celkem dobrým počtu. Jo, takže začíná odzadu, na breaky, ale mluví na sebe, jo. Tam musíme zvládnout vzadu hlavně. Ba 2 1, tam bude. Jo, budeme mluvit, přesně tak, musíme mluvit. Můžeme si ten fotbal ještě užít. Ne, přesně tak, ale my sloužíme stylem, že prostě dokončíme tuhle půlku sezóny bez prohry. Jo, to je tady ve hře, je to dobrá bilance. Asi jste zaznamenali, že nakonec nechytám, je to tím, že počet hráčů je zase opět na hraně a Jarda není zvyklý hrát, tak to odchytá. Má dobrou fazonu, na trénink byl výborný, v prvním zápase taky dobrý, takže bude chytat. Já i přesto, že zase mám zatejpovaný koleno, necítím se úplně dobře, tak budu hrát. Budu dneska hrát defenzivního taktika, budu hlavně bránit a hlavně všechno pro to, abych se nezranil a nezpůsobil žádný komplikace spoluhráčům. Takže jdem si zařvat a jdem na to, jdem hrát proti prvnímu. Třetí místo je jistý, ale chcem hrát dobře a nechcem opustit sezonu s prohrou. Tak jdeme na to. Tady máme úvodní buly a začínáme souboj prvního se třetím, tedy Šumperk proti nám. V minulém zápase, to bylo ještě před Vánoci, tak nás Šumperk porazil. Byli jsme tady ve velmi špatném počtu a já jsem dokonce chyběl pro nemoc. Tady se hráč Šumperka výborně uvolnil, ale trefuje pouze blok. Tady Barry dostane nahrávku po mantinelu a z takové nenápadné akce, kdy to spíš vypadá, že sotva udrží míček, tak skohruje a vedem 1-0. Připravte se, na hřišti bude za chvilku Jezevčík. Tady Doli výborně vybojuje míček, soupeř už to nedokáže zpracovat a touhle krásnou střelou dává náš Výkošek gól. A ten Jezevčík znamená, že to dáte ve výšce Jezevčíka na zadní tyč pěkně nad nohou. Tady se Mára výborně uvolnil u mantinelu, šel do pěkného zakončení, ale bohužel 3-0 z toho nebylo. Tady měl Jarda dobře připravené ruce a výborně chytá. A já radši vyhazuju hodně daleko. Tady po této fantastické akci jsme měli do vedení 3-0. Tady se po dlouhé době povede i mně něco užitečného, mám tady dobrý obranný zákrok, oberu soupeře o míček a můžeme hrát. Nicméně ještě v tom, že střídání jich moc šikovný hráč dostane balónek, já ho nestihnu odbránit, nikdo mi nepomůže a je to 2-1. Šumperk ukáže, že první není nadarmo. V podstatě hned po gólu na 2-1 je to 2-2. A nejenom to, takhle si to pěkně zkomplikujeme a bude to ještě pěkný nářez do konce téhle třetiny. Zajímavý výhoz brankáře, dobrý obranný zákrok, ale soupeř se toho zmocní. Jdou 2 proti v podstatě 3 až skoro 4 a stejně skórují. Vedou 3-2. Tak, vážení, prohráváme 3-2, na to, jsme vedli 2-0, škoda. Mohlo to být 3-3, fajn, tam měl dobrou šanci minul. Každopádně v té druhé půlce, té první třetiny jsme nějak vyplý. Měli tam šance, já jsem dobránil toho rychlého hráče. Mě mrzí, to se dalo uběhnout. Já byl prostě šikovnej. Nevadí, je to jenom o gól, to ve florbale nic neznamená. To, že mají golmana z Národní ligy, nic neznamená. Prostě je to furt florbal, je to pěkný florbal, oproti prvnímu zápasu se hraje. Že to je nějaká vyčkávaná a mlácená o mantinelu. Je to trochu hra, takže o to je to zábavnější. A my zkusíme ještě, hned zkusíme. My uděláme všechno pro to. Ať vyhrajeme. Ve druhé třetině byl zápas docela vyrovnaný.
Šumperk se zdál, že to celkem kontroluje, nikam se nežene, byli celkem v klidu, ale my jsme se dostali do pár zajímavých šancí, kdy jsme je ohrozili a mohli jsme se okamžitě dostat na stejné skóre. Nicméně jsme takovou situaci nevyužili a tím pádem ani tady Šmoťa prostě nedává gól. A my se tak trošku trápíme tím zápasem a doufáme, že z toho něco vyrobíme. Tady zase Doli jde dopředu, ten prostě nedá gól v této sezóně nikdy, chudák, přitom se tak snaží a tak by si to zasloužil. Vykoš, dobrá střela z výběhu, ale pořád to není nic, co by nás posunulo k tomu vyrovnávacímu gólu. Zatím se nám to prostě ne a ne nějak podařit. Po delším tlaku z naší strany se dostává ke střele i Šumperk a Jarda tímhle výborným zákrokem chytá. Ne, ani tohle fanovo uvolnění neznamená srovnání. Tady to chci zkusit z dálky tahem přes obránce, daří se mi to tam dostat, ale nebyl to Jezevčík, takže brankář chytá. Tady zařídím Ačko. Rychlá rozehrávka na Vykoše, nic lehkého, ale on to zvládne, ten obránce nebyl tak rychlý. Vykoš si s tím dokázal poradit, skóruje 3-3, paráda, je to tam. Jakmile jsme vyrovnali, tak Šumperk zařadil vyšší rychlostní stupeň a hned se pustil do pořádné akce a Jarda chytá. Tady velmi dobrý hráč Šumperka dostane spoustu prostoru, najde tam to místo a pěkně k tyči po zemi. Tady jsem chtěl nejdřív nahrát zpátky Vykošovi, ale míček mi odskočil, tak jsem si obešel obránce a tahem zkouším na blížší tyč, ale brankář výborným zákrokem. Potom to hnedka zblokuju z jeho rozehrávky, zkouším to znova, ale úplně mi dobráno. V pravém horním rohu uvidíte faul na Doliho a zahrajeme si přesilovku, která se nám protáhne až do další třetiny. Po druhé třetině prohráváme 5-3, teďka máme přesilovku. Jako je šance, že dáme gól, věřím tomu, na 5-4. Teďka v té druhé třetině jsme byli mnohem lepší, ne jakože oproti soupeři, ale že my jsme hráli líp, víc nás to bavilo. Já jsem tam měl nějaké šance, škoda se mi neproměnil. Šance tam bylo dost, dalo se, dostali jsme góly z vlastních chyb zbytečných. Ale pořád se s tím dá něco dělat, je to furt jenom o 2 góly, máme 12 minut a přesilovku k tomu. To se dá uhrát. Pojďme! Řekli jsme si to jasně, poslední třetina sezóny, takže tam necháme prostě naprosto všechno. Nicméně v oslabení dostáváme tuhle tyč a potom Jarda musí fotbalově zachraňovat tuhle situaci, protože jejich obránce se hnal do nebezpečného protiútoku. Nicméně Vykoš potom vytáhl z kapsy zaměřovač a takhle parádně trefuje Víko a je to tam. Nicméně ani po přesilovce rozhodně nepolevíme. Fána nejdřív velmi zajímavá akce. Potom šel Mára do samostatného úniku. To bylo hodně dobrý, ale gol z toho nebyl. Až potom si spravil chuť po tomhle nahození na zadní tyč a dorážkou je to 5-5. Jarda drží stejné skóre tím, že výborně pokryje tuhle dorážku. Dokázal jsem tady dobře přečíst tu rozehrávku chybnou, získat míček i do zakončení, ale během toho jsem faulovaný a budeme mít 2 minuty přesilovku. Barry to zkoušel klasicky, jak to má rád, ale tentokrát to nevyšlo. Teď sledujte tu nádheru. Pořád hrajeme tu přesilovku, Vykoš rozehraje na Barryho, Barry si to krásně vezme na sebe, hodí to tam Šmoťovi a ten buch ze vzduchu, neskutečně. Vedeme 6-5. Tady Barry opět výborně nahrává Fánovi, ten nejdřív nepromění, ale z odraženého míčku si s tím poradí a vedeme 7-5, neskutečně. Tady to bylo hodně nebezpečné. Jarda si přišlápl zib na kalhotách a ujela mu noha, takže ho zabolelo v kyčli a skoro to vypadalo, že si půjdu pro věci do šatny a budu to muset dochytat. Tady se mi podaří dobrým pohybem roztáhnout obranu zpátky na Vykoše, ale ten nedá takovou bombu, jak by potřeboval a výborný brankář Šumperka chytá. Hned na to přichází neskutečná Šmoťová rána. My jsme ve třetí třetině úplně jiný tým. Kdy přichází další nebezpečná situace, zranění Jardy a rozbití jeho masky. Soupeř natlačil Šmoťu na Jardu, tomu spadla maska z hlavy, roztrhl se mu chránič brady a tím pádem maska byla nepoužitelná. Tak jsem běžel do šatny, abych mu půjčil tu svoji legendární barevnou masku. Nicméně se zdá, že kouzlo mojí masky na Jardu nefunguje. Hned první střela byla gól. Tady mám docela dobrou šanci, nicméně poslední střela téhle sezóny, kterou jsem vyprodukoval, šla mimo. Tady mohl zvýšit Mára, ale bohužel trefil přímo prostředek brány. Tady nezbývá, než brankáři Šumperka zatleskat fenomenálně. A tady se začíná rodit splněný sen. Fána od mantinelu získá míček a poměrně z velké dálky vystřelí a je to tam 8-6. Barrymu se tady podařilo zblokovat výhoz, takže rovnou mohli jít dostřelit. To mohlo být klidně 9, ale jich brankář výborně. Tady přichází smolný moment, míček se asi točil, skákal něco, Jarda ho neudržel v rukou, i přestože to byla velmi jednoduchá střela a je to 8-7. Tady jsme špatně odbránili rozehrávku soupeře, jde tam jednoduchý míček, teč do šibenice, 8-8. Tak remizu 8-8 jsem po první ani druhé třetině teda nečekal. My jsme ve druhé třetině prosím pěkně nasázeli 5 gólů a dokázali jsme remizovat s prvním. Cenej bod a neprohráli jsme druhou polovinu sezóny ani jednou.
Těžký soupeř, hodně emocí, vyhrocený. No tak po první třetině to vypadalo, že se nic neděje a v klidu. Tak pak to bylo hodně drsný. Ale takhle nás to baví, takhle nám to, jak vidno, docela jde. Tak to je on. Jo, to je on. Hoši, já ten beru dom já dneska. Třetí místo. A tak jsme třetí, no a co? No a co? No a co? Tak jsme třetí, no a co? No a co? No a co? To je on, takže jsme teda vyhráli to třetí místo. Jsem úplně zničený, já jsem tak rád, že tohle všechno to končí. Ještě tady něco pro vás mám. Pojďme ale nejdřív trošku zavzpomínat. Tahle sezóna byla neskutečná. Nejdřív to vypadalo, že budeme sotva hrát střed tabulky. Do druhé poloviny sezóny přišel tolikrát skloňovaný Vikoš a Dříč Doli a společně s nimi jsme dokázali porazit do té doby neporažený první tým tabulky. A to nastartovalo lavinu. Druhou polovinu sezóny jsme neprohráli. Řvali jsme po sobě, nadávali si, ale zároveň se i plácali po ramenou a dřeli jsme na tom našem slavném tréninku jednou týdně, aby jsme tam něco uhráli, aby prostě byl co nejlepší možný výsledek. A je z toho třetí místo. Tahle sezóna a tenhle tým pro mě byly úplně tím nejlepším, co jsem si kdy mohl přát. Perfektní parta s neskutečně pevným jádrem, přátelství, soudržnost, motivace a hecování až do poslední vteřiny. Borci, díky za všechno. Bylo to jako jet na plný plyn bez brzd vstříc všemu, co nám stálo v cestě. Mě tahle sezóna bolala nejvíc ze všech, co jsem kdy v jakém sportu hrál. Zranění kolene, které pořád není úplně v pořádku, zranění obou pat, pohmožděný palec na noze a celou zimu na kdejakých bylinkách a prášcích, abych se udržel aspoň trošku zdravý a mohl jsem chodit na všechny tréninky a hrát zápasy. Miluju to. Moc bych chtěl pokračovat, ale nebudu. Cena, kterou platím za možnost hrát, je už příliš vysoká. A já už ji nechci platit. Takže tohle byla moje poslední sezóna číslo 21 a žádná další už nebude. Díky, že jste u toho byli s náma.